Vážení diváci, vítám vás na dni PID. Nevítám vás jenom já, ale také všichni ostatní, redaktoři nebo kameramani Metrobusu a taky náš stánek v autobuse Aranej i s naším krásným roll-upem. Dnešní vlog, protože už je třetí, tak jsme vymysleli tím způsobem, že se postupně budeme dělit do různých skupinek a to znamená, že vám každý řekne něco, co se mu tady líbí, buď z autobusu, nebo z našeho stánku, nebo třeba z historických jízd. Takže zamáváme a můžete sledovat. Teď se nacházíme u zbrusu nového Solarisu Urbino 18, který je Solaris 4. generace a splňuje nové požadavky a pravidla pražské integrované dopravy. Tento autobus se může pyšnit novými sedadly, které jsou velmi pohodlná a pyšní se nimi hlavně ČSAD Střední Čechy, kterým tento Solaris patří. Tyhle ty dva asi všichni znáte. Jsou to autobusy, které jsem dopravní podnik přivezl z Brusu nové, mají klimatizaci a nové tlačítko dveří. Svoji vlajkovou loď jsem přivezl i dopravce ČSAD Polkost. Tento autobus je dobře připraven na zavedení všech zastávek na znamení. Má tlačítko stop i v kloubu. Jejich vlajková loď už ale jeví známky opotřebení. Momentálně jsme se přesunuli na stánky pražské integrované dopravy, dopravního podniku a Českých drah. Tady za mnou jsou různé upomínkové předměty, které všechny tyto tři společnosti, dá se říci, dávají anebo prodávají. My se na ně za chvilku budeme podívat blíž a pak ještě se budeme podívat dozadu, tam jsou různé další stánky, například pivo do Uhříněves, anebo si tam můžete koupit něco dobrýho. Je zima, takže káva, čaj, to se hodí vždycky. Svojí návštěvou nás poctili hasiči dopravního podniku, kteří představili svoji techniku, jakou používají, dá se říci, všude, kde je potřeba. V Letňanech nám jezdí dvě karosy RTO. Poznáte mezi nimi rozdíl? Jedna z nich je ve verzi Lux a druhá ne. Pokud ne, tak já vám to prozradím. Tato není ve verzi Lux, protože nemá střešní okýnka. Dříve měly na sobě všechny autobusy napsáno, do které garáže patří. Tak, ačkoliv jsme ještě na dní PID nic nekritizovali, ani nebyl důvod, tak je tady něco, co není už druhý rok minimálně úplně vychytané. A to je prodej místenek do autobusů. Jak si můžete všimnout za mnou? Lidí, kteří chtějí jet historickými autobusy, je spousta. Zatímco stánek je tady jenom jeden a jízdenky se tím pádem vydávají dost pomalu. Na linkách PID vás mohlo svést i toto krásné ešelko od Karosy. Dále vás tady mohla svést tato krásná Karosa LC 736. Pro nikoho je to historie, ale já když jsem byl mladý, tak jsem se tím ještě vozil. Na linkách PID tady nejezdily jenom historické autobusy. Tady si můžete všimnout dvoupatrového Volva. A popravdě, kdo z vás kdy jel v Praze dvoupatrovým autobusem? Dopravní podnik hlavního města Prahy má půjčený i trolejbus Škoda 27TR z Plzně. Teď nám zrovna zastavil v Letňanech. Potkali jsme tady i tohodle mladého návštěvníka a zeptáme se ho, jak se ti tady líbí. No, já jsem Honza a vítám vás tady. Mně se tady líbí krásně. Nejvíc se mi tady líbí autobus Sorka, tak můžeme jít k Sorce. Určitě budeme k Sorce. A teď se zeptám, proč se mu líbí zrovna Sorce 12? Protože je to hezky vyrobený, hlásí to tady nějaké autobusy a mně se líbí ještě tamhle takový napůl, takový nic moc Iveco tam je, pak je tam ještě Solaris někde. Pak je tam Mercedes, tam No a pak tam byl ještě zničený jeden Mercedes a to bylo fakt hrozný. A mně se líbí tady 360 taková, no to hlásí tam, to se mi líbí nejvíc tam. No tady, mně se líbí tady ten vnitřek, je to pohodlný u té Sorky. Ty světilka jsou takový divný, ty se mi nelíbí. Ale pak je tady ještě jedna Sorka, vedle toho Juvekáče, vedle té 360. Pak je tam nějaká 110, to je taková vlácná. A tamhle taky vlácnej, ten jezdí v Kolíně, myslím. A tady je Solaris, který jezdí do Brandejse. Tak a se jdu svést Karosou na hlavní nádraží. Na této lince může být zajímavé, že oproti jiným jede jenom jednou a má návaznost na konečné zastávce. Na hlavním nádraží je totiž přestup na cyklohráček. Tak, tady je. A já si jdu natočit cyklohráček a hned se tam vrátím. Já jsem v cyklohráčku nikdy nebyl, tak to je pro mě premiéra. No tak, myslím, že to je regionově podobnější víc, ale není. Je tady hodně prostoru na hraní, na to se nezapomnělo. Tady je velký prostor a záchod je tady jiný než v regionově. A je tady větší bordel než v regionově. Radši jdu pryč, docela to tam smrdělo. A mimo to proběhlo setkání fanoušků simulátorů trolejbusů a tramvají SIMT. Tomáši, představ nám, divákům, projekt, na kterém pracuješ už dlouho. Tak, pracuji na něm už opravdu dlouho, už je to 8 let, možná 9, teďka 9. rok. A je to vlastně počítačová hra SIMT MHD, teďka už teda se to jmenuje jenom SIMT. A je to simulátor autobusu, trolejbusu a tramvají. Do budoucna teda to bude jenom trolejbus a tramvaj, jako je to moje priorita. A je to vlastně ryze z českého prostředí. Je to nezávislá hra, to znamená, že nemám žádného investora, dělám na tom sám. Tím, že nemám investora, teda chci říct, že mě nikdo nekomanduje, co jak má vypadat, takže dokážu vývoj přizpůsobit hráčům, jo, komunikuju s hráčema. Co třeba teďka hráči ve hře najdou? Proč bys měl zahrát třeba tu hru tvoji, než třeba nějaký OMSI? Tak hlavně mojí prioritou jsou ty trolejbusy a tramvaje a na tom chci vlastně dělat i do budoucna. Jo. Vlastně trolejbusy tak nemá, dá se říct, žádná hra zpracovaný tak, jako má teďka SIMT, nebo aspoň o tom nevím. A vlastně na tramvajích chci taky dělat, chci, aby to bylo do detailu, aby to bylo reálný, včetně ozvučení, modelů a to vlastně všechno z českého prostředí, což jakoby dneska žádná hra nemá. A jaký máš cíl do budoucna? Vlastně můj cíl do budoucna je multiplayer, kde se vlastně hráči uvidí navzájem, pojedou proti sobě, budou na sebe moc mávnout a bude to vlastně ve fiktivní mapě. Dál bych teda chtěl ještě potom udělat, vlastně součástí MHD pro mě je taky příměstská doprava železniční, to znamená i částečně zpracovat takhle příměstské vlaky. A nechci vlastně ničemu konkurovat, žádné hře, dělám si to tak, jak mě to baví a určitě neberu třeba OMSI nebo LOTUS a takovýhle vlastně simulátory, co vznikají jako konkurenci. Jedním z nejvýraznějších autobusů je Solaris 4. generace od ČSAD Střední Čechy. Tím, že říkám, že je výrazný, tak tím to fakt myslím, protože on takhle vyčnívá mezi těma ostatníma tím, že je čistý. Já úplně nemusím tady ty futuristický design, jo, takový ty obruče přes kola. Já mám radši takový ty many, které jsou úplně jednoduchý, nebo setry ještě, který dneska uvidíme. Ale to, co se musí jako uznat, že tenhle ten autobus zvládá, je ta čistota. Například střecha. Vidíte tam nějaký krabice? Nějaký klimatizace? Nevidíte. Takhle má vypadat čistý autobus. No a líbí se ti tohleto víc než ty starší generace? No, asi jo. A teďka ten trolejbus, tak ještě je normální Urbino 18 a PID už má nový autobusy od Solarisu, že má úplně stejný světla přední. Mně se teda tenhle autobus jako možná celkem líbí, ale Solarisy teda úplně nemusím. Jediný, jako co se mi líbí, je třeba ten nový trolejbus 27TR, taky jsem s ním jel. Ten teda, musím říct, že to je dobrý, protože má to vlastně i nový jakoby MIPOL, jestli se tomu dá říkat. No a prostě Solarisy moc nemusím, mám raději Karosu, no asi tak. A dokážeš si představit, že by tady jezdili všude karosy vysokopodlažní místo těch nízkopodlažních nových autobusů? Tak zase je dobrý, že jsou nízkopodlažní ty autobusy. Ze 3 manů minulého roku zbyl jeden man, ČSAD Polkost si ho zase přivez. Ale tentokrát ho můžeme srovnat s tím Solarisem. Jo? Je pravda, že nahoře jsou vidět ty krabice, což jako není úplně dokonalý. Nicméně, ta hranatost přímá, dokonce i ten čumák, na to, že to je čumák, který z podstaty moc hranatej být nemůže, tak je hrozně hranatej. A nazval bych to taky čistotou. Takže jako ještě mě Solaris nepřesvědčil. Ještě se mi líbí i MAN. Můžeme to srovnat i se Solarisem starší generace od Martina Uhera. Je takový jako strohej, jo. Skoro by se to dalo přirovnat k tomu MANu. Ale zas na to, že to je jako strohý, tak to není tak čistý. Třeba takový ty obloučky nad kolama. A nakonec si dáme příklad autobusu, který všechno, co jsem na Solarisu 4. generace pochválil, nemá. Jako tím nechci říct, že je tak hrozný, no. Jako, jenom jsou lepší. Jedním z problémů, které řeší dopravci a Ropid, je nasazení dlouhých autobusů na příměstské linky. Ropid tlačí 18 metry, tedy kloubové autobusy, jako je třeba tamhle ta Sorka. Arriva tlačí naopak, třeba na Příbramsko, 15-metrové nekloubové autobusy. No, takže toho teďka využila a vystavila nám je tady. Solaris a Karosa Ares, oba jsou poměrně starý, protože už se 15-metrový autobusy skoro nevyrábějí, což je nevýhoda. Nicméně jinak jsem na straně Arrivy, myslím si, že na příměstské linky patří spíš 15-metrový než 18-metrový autobusy. Dalším zářícím autobusem tady nad PID je Setra od Icom Transport. To nevidíme nikde jinde než u Icomu, pravděpodobně proto, že jsou drahý. Ale když tohle to vynecháme, tak je to vlastně dobrý příměstský autobus. Když to srovnáme třeba s Mercedesem nebo s Crossvem, tak ten design mě připomíná MAN, takže to se mi líbí. A je nízkopodlažní za cenu toho, že ale získává pořád dost sedaček, což je přesně to, co chceme na příměstské linky. A to bych to nebyl já, abych se nezeptal návštěvníků, jak se jim to líbí. No je to tady hodně hezký, vlastně se mi tady líbí, ta doprava se tady může svést už i delší dobu vyřazenou karosou C743, která tady právě jde za námi. A hodně se mi tady líbí i ty vystavené autobusy, například mě hodně zaujala tady právě tento sort, který jsem měl pouze jednou v životě a také mě zaujal autobus, ten ten hrbáč, ten velbloud, který je vystaven, že jsem zjistil, že má velice pohodlné výslo pro řidiče. Výborný. Dá by se říct, že když je akce zadarmo, tak co víc udělá pro běžný lidi. Sví se historickým autobusem, vidět všechny typy autobusu Pice, to znamená od nejstarších Karos až po nejnovější Solarisy, no. Více akcí takového typu. Jo, docela dobrý, jako vidět ty staré Icarusy, které jsou. A na druhou stranu, jakože i z moderních autobusů se ti to tady taky líbilo? Máš nějaký oblíbený historický, současný? To je těžký, ale mně se docela teď líbějí ty nový, ty trolejbusy. Čekáte teď na historický? Icarus S80, modrý. A třeba i z těch současných autobusů se vám taky tady nějaký líbí? Líbí se mi hlavně ten malý Hun a potom ten dom. A pak Sorky. A jel jste nějakým historickým autobusem? Asi třeba už. A třeba z těch... A třeba z těch současných máte nějaký oblíbený? Ty kloubový naše, ty nový. Já nevím, co to je za značku, teďko honem. A myslíte Sorky? No, ty jsou tak nejlepší. Dále se zeptám prodavačky, jak se jí tady ta akce líbí? Moc se mi líbí, jsou tady fajn lidi. A co jste lidi nejvíce dávají? Nejradši mají klobásy a párky v rohlíku. Mohl bych se zeptat, jak se vám líbí tady ta organizace? Já myslím, že organizace je velmi dobrá. A vy děláte na dispečinku, je to tak? Ano, pracuji na dispečinku. A chodí tam hodně lidí? Na exkurze chodí hodně lidí, bylo tam dneska dost lidí. Už jsme skončili prohlídky právě. A mohl bych se zeptat něco, co byste tady na ty akci změnil? Lepší počasí by mohlo být. Autobusový den PID zaujíme tedy především autobusy, ovšem neméně důležitou součástí, avšak o to více oceňovanou, aspoň mnou, jsou samozřejmě stánky. A to nejenom takové ty lehko očekávatelné stánky typu Dopravního podniku, Českých drah nebo Ropidu, ale i další, jako třeba i stánek s jídlem anebo pivovar u Hříněves. Mimochodem, oba dva stánky nás tady velice dobře živí. Na takovéto akci nesmí chybět ani stánek Ministerstva dopravy. A když budeme pokračovat o pár kroků vedle, stánek s deskovými hrami, které si člověk může jak koupit, tak i vyzkoušet. A to se vyplatí. A dále přes sérii méně významných stánků, jako je třeba městská policie, hasiči, Volvo nebo nějaký trhovci, se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, co tady vůbec je. To místo, kam člověk vždy potřebuje dojít. A to je toto. A splachuje s tady takovouhle zajímavou modrou kapalinou. A na omytí rukou se tady sešlápne taky něco a tady už teče normální voda. A komu by přišla návštěva těchto mobilních toalet jako málo adrenalinová, má tady druhou Matějskou. Samozřejmě s dalšími stánky s jídlem. A pokud jste si mysleli, že toto byly všechny stánky, které se tu dají najít, tak jste na velkém omylu, protože vrchol přichází právě teď. A tím je stánek Metrobusu. Nyní jsme si tady přesunuli dovnitř, aby nám Dan pověděl, co všechno se dá na našem stánku najít. Tak, na našem stánku Metrobusu najdete samolepky, naše vizitky a mimo to i to nejlepší, co tady dneska děláme. Metrobusí kvíz. Pokud správně vyplníte tento kvíz, aspoň na 50%, tak od nás dostanete pexeso anebo klíčenku. Tak jo, děkuji za rozhovor, dostává klíčenku zdarma a díky. A nyní se dostáváme na samotný konec dne PIDu. Právě odjíždíme z Letňan a myslím si, že toto je krásná chvíle, kdy můžeme trošičku zhodnotit celý ten dnešní den. Tak. Já bych chtěl tady všem poděkovat za krásné komické vsuvky, které tady byly v průběhu celého dne, ať už se bavíme o Fredovi, Danovi, Anlexu nebo komukoliv jiným. Já jsem si to tady s nima všema moc užil a už se těším na příští rok. Já jsem rád, že jsem se konečně podíval na tento autobusový den PID, zatím na akci pořádanou PIDem, tak jsem byl zatím jenom v Čelákovicích a tohle bylo daleko lepší než v Čelákovicích. Jsem za to teda opravdu rád a jsem rád i za takové drobnosti, třeba že zrovna dneska jezdilo hybridní Volvo na 140, která jezdí přes Letňany, prostě jednoduše strašně jsem si to užil a příští rok se sem určitě podívám. Tak, den PID byl letos, stejně jako v minulých letech, opět stejně úspěšný a stejně oblíbený mezi lidmi. Setkali jsme se zde se spoustu výbornými lidmi, atmosféra byla výborná a i přes horší počasí jsme si den PID užili. Tolik klíčenek jsem ještě nikdy v životě nerozdal. Ale ještě nám asi 7 zbylo, takže jsem spokojený. Děkuju, že nás sledujete. Za mě byl den PID také velice povedený. Samozřejmě, co si budeme povídat, počasí by mohlo být lepší. Ovšem, na to, že nám před týdnem předpověď hlásila, že bude sněžit, se to velice povedlo. Já děkuji Danovi, že mi tady dává 207 na ohradu na termě. A já se s váma loučím a těším se, že zase se s váma někde budeme moc na nějaké dopravní akci potkat. Za celý tým Metrobusu, ahoj. A těšíme se u dalšího videa. A pokud se vám bude video líbit, zanechte like a odběr a zvoneček.